No. A dej to tak přední na zem. Ale se nalekne, když musíme, protože ona... Jo, jo, to je žada. Jo, no, jo, je krásné, krásné. A ještě to hraje, dívej se. No, podívej se, jak to hraje. A ona po se podívá. No teď? A teď už se. Však jenom jedno. Ano, však jenom. Vytlakala potom, tak co? No to je krásné. To carinko. To se mi líbí. No, vidíš to. Komu to bude? Ale 60 dně to bude drahé. To je to. Nevadí. Babči to koupí. Ano, ano, vidíš to. A to musel být dolek jak na městí. To není. To potom já jsem to kdysi viděla.